Mně se německý ovčák vždycky líbil. Na práci to bylo nejdostupnější a nejideálnější plemeno. Vždycky je hodně důležité přemýšlet třeba nad tím, když pes udělá chybu, proč ji udělal. Hrozně moc lidí to neřeší a říká, ten můj pes si nesedá, nebo tohle. Ale hrozně málo lidí nepřemýšlí nad tím, proč.